Dobrý, tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 41. dílu mojej nekonečné série a v tomto díle si půjdeme prozkoumat opuštěný důl, který jsem našel v díle, když jsem byl hledat s Mesabarom, tuším, že to byl díl číslo 22 a ten opuštěný důl je tam v Megatize, co se tam právě za mnou generuje. Jinak právě jsem to zapnul před asi 3 minutama, jsem dotočil Nervuse, Flatgrass se ten díl bude jmenovat a No prostě jsem ho dotočil, no. Je to teda dobrý, to video má kolem 4 hodinky, takže to je lepší než to předminulý Nervuse, který měl přes hodinu a půl, takže já si ještě pustím stopky. Dobrý, stopky běží, jinak dneska máme teda, no já jsem to říkal v tom Nervuse, ale řeknu to i tady. Dneska máme 17. října, čtvrt na dvě odpoledne, omlouvám se, odmluvám se vytmu nahrávání. Tak jo, dobrý. Takže, jak vidíte, tak co mám v ruce, tak si a jaký level mám, tak si půjdeme udělat hnedka další enchant hnedka za začátku. Jinak kromě toho XP-ní u Enderman farmy se zase vůbec nehrál za kamerou. Teďka poslední dobou na to nemám nějak moc čas na to hraní za kamerou a nemám perly, já jsem se naportoval. Perly jsem si vlastně všechny. Já vlastně malinko jsem hrál za kamerou. Osvítil jsem fontánu tam nahoře, z každé strany jsem takhle přidal jednu redstone lampu. A nebo neudělal jsem to už minulý díl, ale minulýho dílu jakoby. Aha, co jsem to chtěl, ty perly. Jinak ten opuštěný důl je na souřadnicích X222 a Z895. A nejdřív si teda půjdeme udělat ten enchant, já si vezmu torčky. A celkově se tak nějak připravím. Takže nejdřív ten enchant, abych věděl, co dostanu. Tak pojď. Zkušenosti vím, že si musím malinko vybírat, co ti dám. Zkusíme tenhle? A jo. Sharpness 3, už asi čtvrtý. Tyjo, proč já mám ty enchanty takovou smůlu? Ok, jak já si uvedu ty torčky. Připravil jsem malinko. Mám tyčky? Třeba tyčky, mám tyčky? Zase mám tyčky. Tyjo, kam jsi ty? Co to tu dělá? Počkej, tak to se mi nelíbí, že to tady je. Půjde sem. Něco. Tyčky, potřebuju dřevo. Vezmu břízy, teďka hodně beru z té tajgy, jak teďka vezmu břízy. Tak mám ještě přece jenom plnou čestku. Tady si vezmu stak koulu. Tam je těm půl staku těch tyček, ten si uklidím, ať mám do zásoby. Jaj, to jsem malinko přehnal. Jsem malinko víc přehnal, tak já se tady malinko porovnám. Klády, když si dost pálí těch 15 tady. Tak uklidíme ty tyčky, mám teďka aspoň na chvilku do zásoby půl staku, než to zase ztratím. Uklidím knížku do Enter Chesty, takže počká, že torček mám hodně, perly nějaký mám, vodu mám, svekrku, kdyby jsem potřeboval dřevost, mám, opatku mám, krumpáce se štěstím mám, kdyby jsem našel něco důležitého, třeba diamanty. Když to pochybuju, že jsem se koukal na to video, když jsem to zašel, když jsem šel do Mesabaromu, tak ten důl zase tak hluboko není, takže diamanty, nevím, jestli tam nějaký budou. Ale rozhodně tam něco určitě bude, takže knížku uklidím. Si pak dám do truhly Fender Farmě. Tak jo, asi pustím souřadnice. A kolik jsem to říkal? X222, což je tímto směrem a Z895, což je taky tímto směrem, takže vlastně tady tudy. Já pustil jsem ty stopky. Kdo doběhnem tam? No, tak dlouho teda nebo jako jsem říkal 222. Ještě kousek a pak půjdeme jenom na Z-ku. Furt ty stromy nevyrostly, tak já nevím, co s nima. X222, to je v podstatě už tady. A Z895, takže ještě 400 bloků a budem tam. Já jsem si mohl vzít X-ray, abych věděl, co. Proč já to vlastně jdu kurně, když mám ty perly slavný? Hej, ten strom mě toho břeska vzal, takový pěkný hod jsem měl.
A proč já to chodím pěšky, když mám tady to? Možná si ale vezmu jich víc, že to vlastně taky mě asi stačí nebudu. Vás taky mě koukám určitě stačí, nebo že pomalu tak bylo teď jenom tady na ten kousek. Já si vezmu aspoň 4. 4, takto. Jaj, co to bylo? A co jsem to ještě chtěl, ty perly a ten X-ray. Já to jsem vlastně ještě neobnovil, co? Tak to si, tak to mám ještě ve skladišti X-ray. A ten se ještě v rychlosti skočím. Je budu třeba ploty, lopatku mám, ne, sekirku. Čili ploty budu potřebovat. Ty jsou v dřevěných výrobcích. Jasně, dva. A dva redstone bloky, tím by měly být v drahých kovech, pokud se nepletu. Ne, vlastně v redstonu. Raz, dva. Dobrý. Tak jo. A jdem zpátky. Pojď hop. Malinko lagy. Tyjo, ta letí docela daleko. Počkejte. Tudy. Dvacet, no dobrý, tak to je tady zhruba, stejně to nebude přímo těch 220, že ty jsou radnice, to bylo, že jsem šel, to jsem asi nemůžu měl kousíček u sebe, že bylo na 230, jak se nic nestane. Zajímá mám jak já budu to chvilku hledat, já budu chtít být přímo nad tím, chci se přímo prokopat dovnitř. A Z, tyjo, to bude chvilku ještě trvat 400 bloků. Strom? Takže strom nějaký? Ne. Hej, to je dobrý, jak ty stromy jsou jako stejný čtyři vedle sebe. Ty jo, dobře. Pět? A je pátý. No a jsme na 500, 200 bloků za takovou chvilku. 600. A malinko jsem vám začal z toho X-ka. Se mi nevidí. 222, teďka jdu přesně. A 7... Zase dva srostlý stromy, chtěl to... A ten Minecraft jak je úplně jiná krajina, ta mega ten... 895 potřebuju. Čiže ještě kousíček, ještě 100 bloků. A jdu sem. Ten velký strom nebo normální strom? Že je takový divně zarostlý. Ty to se chci podívat, co to je? Ten velký strom nebo normální strom tady, protože to je tak zarostlý. Tohle je velký, to je mi jasný, ale tady to asi taky tam je velký, možná vůbec není vidět kmen, mě úplně zarazilo. Osmset, ještě chvilku. Kolej, tady mám zase nějaký logy, ty tajzy, ale vždycky v tajzy logy, jak jsem generoval ty stromy velký. Teď je teda pořádný lag. Jsi vlastně v podstatě přegeneroval svět, no ne, přegeneroval, přepočítal. Je, počkej, už jsem to přešel, 800. 95 v podstatě, no dořití. Tady jsou ty souřadnice, takže tady si zkusím udělat X-ray. No malinko vedle. Dobrý. Ještě jedno vlastně dolů. A bude noc, takže budu rád, že zalazu dovnitř. Podzemí. Tady se přitisknout na to. Ťuf, ťuf. A jak vlastně do toho vejít, tak jsem tady. To je v podstatě ten pohled, tady jsem někde koukal. No už jsem se pohnul ani nevím jak. No, hořitě, jak mám lagy, jak mě to kopu ani to, co nechci. Zase takový lagy nemám, ale mě přijde, že se to hodně trhne Minecraft. Jasně, já potřebuji malinko, jako by tam tím směrem, malinko doleva potřebuji. Tamhle to hoří. Takže tam se určitě kopa nebudu, že při mým štěstí by jsem skončil v té vávě. Pode mnou žádná chodba není. Ale tamhle normálně jste tráva, jo. A zase jsem se pohnul. Já nic nevidím. Dej dát točku, aby jsem aspoň malinko viděl. Tak.
Ukrajinu. Torci samozřejmě vezmu, když teďka bude malinko tmavý video. A tady někde to bylo, co? To zkusíme udělat další. Hop. Víš, to je podle mě ještě málo. A to bylo fakt do stranu. A i jsem se prokopal, skončím, hele, tam je ten spawn. Ten si pamatuju. Tam je druhý. Tam je, říkejte, že je třetí. Tři spawnry v jednom dole? To jsem snad ještě neviděl. Jo, ale ten je pěkně velký, tady tam je dozadu, tam je snad čtvrtý spawn. Já bych měl nejlepší, kdybych se zkusil prokopat tam do té chodby, tam do té. Já bych se mohl mít takový startovací pozici. Nějaká torč. A tam ten spawn mě v podstatě není nebezpečný, že tady není hnedka torč, takže to je v pohodě. Máme zase něco hoří. Jo, tam to hodně hoří. Já jsem nejradši šel tady do té chodby. Tam by jsem se fakt nejradši dostal, že tam je to takový nejpřijatelnější pro mě. To byla myslím někde... Nej, to je písek, nebo co to je? Jo, to je tady tam by bylo, snad si hej, tak to si vezmu. Už to kopu rukou. Joj! A jo, mám vlastně silk touch. Tady to mě je na prd, ta opatka. Tak já si tu udělám bloky a nechám si to tady. Já tyhle v podstatě nepotřebuju, já mám dřevo. Aspoň se pomocí z toho dostanu z té vody. A já mám pocit, že ta chodba byla někde tady. To je někde tady k tomu místě. Čekaj, si zkusím udělat další X-ray. Já mám vlastně silk touch na tý opatce. Proto mě padá tady ta hnědá blbost. Jak se to jmenuje? Podsol. Jo, on se trápí tam. Redstone, další ten důl najdu. Ale. Malinko. Ale tam je zlato dole, hnedka vedle železa, tak tam půjdu jako první. Tamhle jsem, čili to je jeden blok, druhý, třetí, čtvrtý, cirka 5-6 bloků. Si ten X-ray posunu. Když se ho posunu, tak cirka o 5-6 bloků. Počkat. Tohle moc nechci, že? Co mi moc nelíbí. Tady. Čili to je druhý, třetí, čtvrtý, čili to je vždycky, že jsem to udělal tady u toho stromu. To mi jasně, že teďka nic nevidíte, já to taky teďka popravdě moc nevidím, ale to je jedno. No a to je jedno, jak akorát stavím furt ten X-ray. Jipika, už tady 12 minut, jenom ten důl hledám. Hele, teďka jsem prokopu do řití, proč jsem skočil. Se tě zmáčknul kontrol a skočil jsem. Ale hele, jedno zlato, druhý zlato, tam je třetí zlato, to je nějaká zlatá žíla tamhle. Ne, že jedno zlato. Tam byly tři zlata, čili tady se prokopu, tam v podstatě jsem. Nejsi to vezmu samozřejmě, se mě bude ještě hodí. A jdeme kopat. Tam tady rožnu, abyste viděli. A jsme v podstatě tady, čili tady na těch souřadnicích, když se prokopete, tak se prokopete teoreticky do chodby, kde je spousta zlata. A já budu kopat takhle dva bloky, ale jsem tam měl. Se rožnem. Já říkám něco vidět, já nesnáším ještě tmavý video a sám to teďka jsem udělal několikrát. No a jdeme po spolu opuštěný důl, k tomu jsem se snad nedostal ani v tom minulém světě. Tomu, že jsem tam měl opuštěný důl někde u baráku, ale myslím, že jsem se tam nikdy do toho nedostal, do toho dolu. Pořád něco dělali, no pořád, byly čtyři díly z toho světa.
než jsem ji rozsypal. Tak jo, kopeme se tam a budeme za chvilku tam. A, jsme tady, ne? Výborně. Ale jsme hnedka u toho zlata, tak je to, jo, tady je to zlato s tím železem. Okay, tak to prosvětíme. Tady tu torci vezmu. A tam je láva, tam je to další zlato poslední. Kanady to skupá postupně, jdeme kopat postupně. Jejda, je to spadlo dolů. Celý portu nahoru a proskoumáme nejdřív nahoře. Jej, to chytlo. Skopem to a spadnem dolů, ne? Co je tam byla láva, no jasně. A nic asi pro to skočit. Když jsem tady úrovni 24, to je fakt na to zlato nejlepší. Kdo chce zlato, koupejte v této úrovni vlastní zkušenosti a tady to, že to je taková divně prázdná chodba. Jak je to tady úplně, nemělo by tady někde být dřevo? Štěstí jsem připravený. Jo, co to bylo? Tak teď, ne? Co to bylo za divnou vodu? No to právě to steče, no to je dobrý. A ještě torš mi to spáchne. To je ta torš, to je jedno. A 400 taky jedna torš mě nezabije. A koleje nepotřebuju zatím, a když tak mám hodně železy. A toho se mi líbí. Ale už máme 16 zlata, to je jo, to je nějak rychle. A doufám, že tady nejsem v nějakým slepým ramení, že tady každá ulička, do které jdu, končí. Ale. Nejlíp pro mě mám posledních asi 5 staků, čili tady to rozhodně berem. Minimálně aspoň teďka ze začátku. Rozo. Já chci čestky. A žádný čestky jsem tam myslím ani neviděl na tom X-ray. Čili to budu muset buď to najít. Ty já tam to na začátku byla dobrá chodba. 4 náleziště zlata vedle sebe v podstatě. A železo. Jo, to se mi líbilo, to byla hezká chodba. Tak to je hlčí, já vás chci. A tady to vede dolů. Hele, ale není kam daleko. Proč mám furt zapisou zadnice? Já se zvyklý s nima hrát, když hrám za kamerou třeba. Nebo v kreativ světě, jak jsem zvyklý hrát se svou zadnice. No, tady nevím, proč musí být zapis. Je lak, dobrý. Tady už jsem byl, tady jsem odsaď přišel. Samozřejmě, že já se tady hnedka ztratím, to je mi jasný, já s tím vypočítám, že se tady ztratím. Ale tady to prosvítím a budeme mi tady tu část prosvíceno. OK, tady to máme. Tady to odhořelo a tady jsme v nějaký trhlině. Tam je první spavon. Hej, další zlato, další železo, to tady jsem to líbí. Tohle je dobrý důl. A tady to se mi fakt hodí to uhlí. Jo, uhlí. Já už jsem myslel, že jsem se zase... Hej, tady toho železa, kolik ho tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to ještě možná něco bude nahoře. No, tady toho železa nebylo málo. Hele, další za to. Za to. Pojď na to. První spavon? Jo, ten bude tady v té vedlejší chodbě. Já jsem šel nějak radši. Jako vůbec tady nechodím systematicky, ale to je moje prostě puštěný dole, já jsem stejně v nich ztratil. OK, takže se vrátíme pro suroviny. A jebo železo. Joj. Jaj! Už jsem sletěl. A je to mě ještě nic ke všemu lak.
Nahoru. Perlu. A pojď, portni mě nahoru. To jsem si tam pomohl. Můžu ty svině. No ještě je ta díra, že tady je ta díra. Pojď sem. O, lapis. Tady to musím zastavit, tady tu vodu, tam je tady hodně štve. No, tak tady to nevím, jestli zastavím, to je velký akci, ta voda. A teče to i dolů. Ne, ne, teče naštěstí. Já tady toho je. Ale mám opuštěný doly rád. Spousta materiálů v nich je. Ne, hlavně nespadnou dolů. Tak, teď jsem to dobře vysurfoval po tom kraji. Shift, ten mě vždycky pomůže. Ne, uhlí, pojď sem. Já to uhlí chci. Pojď sem. Dobrý. Tam jsem se radši nahoru dost. A jsem se... No to se dá pomoh. Musím prosvítit, já už jsem tady chtěl pokládat zase perlu. Ježíš, tady toho je velký ta voda. A už vlastně jsem v opuštění dole, už jsem nějaký jeskyně zase. Jeskyně nechci. Jeskyně jsou taky dobrý, ale jeskyně... No, chodíme furt v opuštění dole, jsem poprvé vlastně v let's play. No konečně, zdroj vody. A umři. No, že jsem tady, jak to můžu prosvítit. A vytěžit. A dál nepůjdu jenom tady to prostě. Dneska je to hlavní opuštěný důl. Samozřejmě tady v těch jeskyních můžeme pokračovat třeba v příštím díle. S tím jako problém nemám, ale dneska chci fakt opuštěný důl jenom. No ani nevím, jestli se sem vůbec někdy vrátím. Čili to, co uvidím, to samozřejmě poberu, ale... Ještě jsem měl spoustu surovin, když jsem bojoval s vodou. Ty má na další voda. Ty vás tak torčí je pryč, no to... Já jsem si možná těch torčí ještě nakonec udělal málo s tím. Pojď sem. To nevytěžím. Ať tomu boky pomůžu. Teď mluvím, co teďka budu mít, tak naplním výpekárnu. Up. A už myslím, že tam je emerald. Tak jsem si říkal, co by tady dělal emerald. Tam jsem byl. Teďka tady byl ten lapis, to vím. Co tady dělá? Co? Ukažte, co tady skrýváš. Berem, se hodí. 23, jo, vždycky jsem myslel, že lapis vypadne akci, když mám fortune. Zkusíme to přeskočit a tam asi nic zajímavého nebude, ale... Můžu to zkusit. No, tak torči je pryč, já jsem si fakt ještě nakonec udělal málo. Pojď, umři vodo, umři vodo. Kapradí. A další za to. Tak pojď. Svítit, jo, tady to jde dolů nahoru, já se ztrácím. A říkám, uhlí, který dneska natěžím, tak jde do truhly, do truhelové výpekárně, že tam v té truhle už ho mám poměrně dost, ale ve výpekárně ho zatím moc nemá. Říkám, posledních 7 staků, což je s mým stylem pálení je za chvilku pryč. Uhlí bude můj. A zhasnul jsem si. Dneska rozsvítím. Když jsme tady dali i 30, jsme na 12. Mohli bychom tady teoreticky tu 30 dát. Tak ale se nějak potřebuji dostat tam nahoru, čili. Šikovná věc.
Tady už začíná mít zase pomalu dost. Je tu něco? Je tu něco? Se ukáž, co skrýváš. Říkám, že budu popuštěný dole, už jsem zase někde v jeskyni. Já, lak. Dobrý. A tady je nic. Jo, ok, další tunel je prosvícený, zase bereme všechno, co najdem. Není můj styl tady něco nechal, že už se nikdy stejně nevrátím, tak proč to za mnou netypu, když už to tady máme. Železo, železo. Ještě něco tady bude, jo, uhlí. Ještě něco tady někde. Tamhle, to uhlí. Jak se ho mohl přijít? A tady já vezmu. Pojď. 15. javor, fakt nakonec dá možná ještě dneska i tu 30. A pak spadnu do lávy a všechno přijdu, kolik to mám. Uhlí, abych nepřestal za chvilku těžit. Že uhlí začíná mi fakt docela dost. A železo, berem. Pokud nemáme Iron Golem farmu, tak se železo vždycky bere. A možná ho budu brát i potom, já ho chci fakt hodně. Koliká, ale není můj styl něco nechávat někde ve skyních. I když bych toho měl miliardu, tak prostě si to vezmu. Takže vím, že se tam už stejně do těch jeskyní nikdy nevrátím. A by byla škoda to tam nechat. Když už to tam tak pěkně je. Diamanty nejsou a mám pěkný zase bugy. Který už jsem hodně dlouho neměl, tak který už jsem pomaličku i zapomněl. Ok, já tady ten opuštěný jdu zase. Teď to zde rozsvítit takhle. Je, tak. Co to je? Jo, dobrý, už se tam narovnalo. Je narovnalo. Já teďka nevím, co tam ještě je. Já se zkusím na to. Takže lidi, já to zkusím vyřešit tady to a za chvilku jsem tady. No, tak dobrý, tak jo lidi, jsem zpátky a... Joj, už jsem tam chtěl jít. A zjistil jsem nemilou věc, že už mám nahráno zase 27 minut na stopek, takže... Kašlo na to. Takže ono to za chvilku se pomalečku ukončit, že se to nechce ukončovat, jako na co jsme začali. To tady to je všechno v propasti. Když se má potom člověk dost. Je pěkná hudba zase. Tady tady je samozřejmě nejoblíbenější Minecraftu, tady ta hudba, co teďka hraje. Jdem tam dolů. Musíme se mít, je tady další chodba. Jo, tady jsme to akorát takhle hezky obešli. A tam je železo, který jsem vynechal. Nějaký a zlato! Ty říká, se teďka snad v nějakým tom zlatým patře tady to. Železo, spousta železa. Ne, kam to teče? Pojď sem. Kam tečeš? Moje budeš. Teďka riskuju, že jaká si pustí mezerník, no tak to odnesu pěkně v té hlavě. Hop. Rupo. A dál nejdu. Já jsem se ztratil. A nebo by to opuštěný druh a zase je skyně. Dobrý. A proč jsme přišli? Jo, tady je další neprozkoumaná chodba. To jdeme prozkoumat. Je tu něco dole? Železo, uhlí. Jako bereme všechno. Oj! A už jsem mám místa tím skočil za tím uhlím. Co tam dáme? Tady by se mohl svatět, čili tady to musím zacpat. Už jsem ještě za tím uhlím chtěl skočit, no do prčic. Fuh, já jsem se úplně lek, jak jsem viděl tu lávu. Na poslední chvíli jsem to Včko pustil. Fakt tady to bylo na poslední chvíli a tady je to uhlí hodně. Tady je lávu.
Ty další láva, tady nějaká chodba zase na mnou. Hej, tady jsem v té trhlině, jasně, tady někdo bude ten... A tam je redstone už. To už věští, že už jsem někde dobře. Nějaký dobrý úrovni. Takže kde je redstone, tam většinou bývají diamanty. Něco bylo dál. Přišel jsem tam ze zhora, vím. Pamatuju, to si ještě pamatuju. A teda beru to kompletně nesystematicky, já jsem přišel uhlí. Já se bojím, že tady někde byla ta láva, já se teďka moc nebojím. Tohle berem. Bude to pro ten redstone. A, diamanty! Uhlí. Když se tady to uhlí vzal, já to možná spadl tady ze zhora, jestli. A tohle se mi tady nelíbí. Ale máme diamanty. Tohle se mi tady kompletně nelíbí, tady to. Toho se zbavíme. Myslím, že se tady kompletně spáchnu. Ale nevím, jestli mám vodu. Nic nevidím. Je stejně slepý jako vy, dobrý. Ale tam jsem se spáchnul to určitě, ne? Ale pozitivní věc, máme diamanty. Tady byla láva. Počkej, tady byla láva. Jo, tady jsem to vlastně obcházel, jsem to odkopal. OK, jaká jdeme v... Jsou to jenom dva? Tak jo, jenom dva, počkej, já tady ještě zkusím malinko odkopat, jestli třeba nejsou ještě někde v diagonále. Nejsou asi. A máme... tři diamanty a plný inventář. Takže pro redstone budu muset něco vyhodit. A dám tu uhlí kašu. A musím něco vyhodit, co vyhodím? Štěrk jeden nepotřebu. Ale tím, že už tady není tohle, tak jsem vyzit tohle to. Joj, co to zase čo? A zase mám plný inventář. Nepotřebuji semínka. A něco tady zasyčilo, vlastně jsem to slyšel, jak to tady zasyčilo. A nechci vědět, co to bylo. To já chtěl do opuštěnýho dolu, ne do jeskyní. A lapis. Po uhlí najdu lapis, tak pojď. Já nevím, to tady někde slyším. Kdyby můžu. Můžu? Můžu, ale mám plný inventář. Kde jsem vzal pavučiny? Jo, vlastně z té pavučiny, co jsem tam rozkopal, už nechci to. Tyhle, to je všude láva. Tyjo, tady to je hodně lávy. A tam je ten spawn. Jsem se akorát jako obešel, a tady to nebudu riskovat a udělám to takhle. No, už nejdu, tam chci. To je dnešní můj cíl. Rank samozřejmě železa, to se hodí. A se nějak dostat nahoru. A se to nebudu nějak hrotit a udělám to... A musel jsem to trefit. Dobrý. Jsme tu. Torče, to mám poslední vás taky torčí. A pustil jsem si znovu stopky. Říkám, mají to už kolem 30 minut, tak... Když to malinko přetáhu, třeba na 35, tak si myslím, že to nevadí. A parkour? A kde je spawn? Tam je jeden a to je všechno. Ok, že jdeme svítit zase. Musíme to tady svítit. A ten spawn asi nepotřebuji, když už mám Enderman farmu, že ten spawn zničím. Ale usvědčím to stejně. Nikdy nevíte, co by se nám tady mohlo spawnout. A tebe asi chlapče rozbiju. Když mi kompletně nepotřebuje a máme 22. level. Hele, druhý spawn. A za to.
Marně, kolik máme zlata? 35, půl staku zlata. To je dobrý. To se akorát ten meč rozbíjí. Ale Česka tady je u něj. A tu chci. Berem lapis a melouny, ty ještě nemám. A to je všechno. Já jsem tady zapomněl prosvědčovat, čili hop, a jdeme sem. Štej, to je velký. Tak já věděl, že je velký, viděl jsem to, ale. Ještě to uhlí beru? Už ne. A víte, že si to ale něco zase vyhodím. Co nepotřebuju? Trávu. Trávu si můžu natěžit kdykoliv a kdekoliv. Tady toho bylo ještě hodně. Další železo. Další čistka. Redstone, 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 kou. A dáme další zlato, vidím. Zlato berem. Zlato se hodí. Výborně. Uhlí se hodí. A tam něco animuje. Nebo je tam takový ten hliněný pokoj? No ne pokoj, komora. A zas plno. Co se tentokrát hlínu? Hlíny mám. No nemám ji dost, ale můžu se jí taky kdykoliv natěžit. Tohle jsem sem šel. To je všechno. Tak je mi jasný, že tady neprosvítím všechno. A je mi možná jasný, že to budu muset udělat přece jenom na dva díly, když se tomu snažím celou dobu vyhejbat. Ale prostě 30 minut a tam ještě předtím jsem to chvilku nechal, čili těch 35 už tam podle mě bude. Takže co jenom nenatáčím poprvé, čili už jsem si trošku ten odhad vypěstoval. Odhadoval, kolik mám zhruba nahráno. Aha, už mám zase plno. Takže co vyhodím teďka. 25. level, torce. Tady to uhlí je, tohle je velký naleziště, velké. To je velké, tady to. Pojďte, kolik toho tady bylo. A to potřebuji zase něco vyhodit, co vyhodím teďka. Oleje. Zase plno. Neříkej, tady tady bus. To co vyhodím teďka. Tato uhlí mám hodně, abych mohl dělat teoreticky bloky, že já nemám dřevo. Víš, tak teďka tady vyhodím třeba ploty. Vezmu si tady čtyři dřeva. Jedno, druhý, třetí, čtvrtý. Uděláme si krafták, tady na chvilku vyhodíme uhlí. Já si vyrobím krafták a udělám si bloky z toho uhlí. Uhlí mě dej, než mě despawne. A uděláme si z něho stoky. To už by mohlo dát. A budu mít zase volno. A můžu v klidu těžit. Jeden stak. Ať. Tyhle to uhlí fakt mám. Ani nevím, jestli se tady ty bloky dají pálit. Vidí, napište mi, dají se pálit tady ty bloky. Nebo to nejde. A jednou uhlí mě zbyl. OK. Ha, máme stak a půl bloku.
A ty si samozřejmě beru, to tady nenechám, to se mi ještě bude hodit určitě. Když vidím, kolik tady to uhlí je. Jdeme dál pokračovat. Tady tu máme tuhle chodbu můžu prohlášet za prozkoumanou, co je tady? Nic, tam nahoře je zlato. A to mi samozřejmě co? Dáš. A mě to nějak buglo, ano. Co se stalo, že mi to tak buglo? Ale co je tady? Tady něco je? Co je to potom? Potom jsem šel a jsem proto i umřel. Jo, tady to je dobrý. Zlato, uhlí, teď i železo. Pojď. To železo samozřejmě bere, mě to se taky přepálí. Bylo tady tam něco? Ne, nebylo. Kademe sem. Nic. A tady nahoře ještě chodba. Ještě taková malá. A to mi neplatí tam dávat. Tam už jsem byl. Někdy už tam byly torče. Jsi říkal, že tady něco bylo. Ale myslím, jsem si myslel, že to bylo železo. A to je jedno, pojď. A tady vody se tady musí zbavit, že tam je tady nehorázně štve. Takže uděláme jednoduchou věc, no. No, tady blízko už. Co se chtěl portnout nějak dál. Co jsem to měl. Ale tady to je dobrý důl s tím zlatem. Tady je takhle to zlato, to se mi líbí. Mále jsem tam už chtěl skočit, naštěstí by se možná skočil na tu hlínu, a při mi štěstí spíš ne. Co je tady ještě nahoře? Těž důl, až to tady prozkoumám. Nebo aspoň malinko prosvítím. Já jsem tady okrát udělal takovou odbočku, jasně. Op. To je něco, hele, diamanty, artstone, železo. Ještě zlatovit a uhlí by tady mohlo být a bylo by tady všechno. A kde jsem furt tým Megatize? Jsem? No, taková tam moje Megatiga není zas tak malá. Kolik? 7? 8, ne? Jo, kolik jsem měl předtím? Ale fakt uhlí, tyhle teďka bylo všechno. Hele, další redstone. Ej, rok, dobrý. Poslední torč. Vždycky jsem tady, 12, to je přímo ta úroveň, dobrá. Jo, v téhle úrovni, kdyby byl ten důl, tyjo, tak to je diamantů. To věřím, že těch diamantů měl fakt hodně teďka. Už. Mám dobrý zkušenosti, jsou dole v takovýhle úrovni, že tam je třeba, já těším třeba i, no, půl staku. Třeba natěžím půl staku diamantů, a to nemusí mít ani fortune, bez fortune. A to bylo ještě dřív, když jsem hrál takový svůj soukromý survival, když jsem to ještě jako nenatáčel. Tady musím mám si to co? Pojď. Železo. A nahoře byla vlastně ta jeskyně. Tak to nebylo tak špatný tam ty jeskyně. A máme poslední tak točí. A tady jsem byl. Jo, a tady jsem to nemůžu svítit ještě, či tady se hodila toč. Jo, tady jsem byl, a jsem se vlastně prosekával. Co tady? Tyjo, tady je všude láva. Ale tam nahoře jsem nebyl. Tady vzadu taky ne. Čili sem půjdeme. Tady to můžu prosvítit, ale to je konec. Tady tudíž nic není, akorát železo.
Dobrý. Nic, co nám vede souběžně ta chodba, do které půjdeme teďka. Tady jsem se do něj prokopal. Nezáleží se s tím vrchnou, tady bylo uhlí, to jsem sem šel, a půjdeme do té chodby vedle. Tady šel teďka celou dobu vedle mě. Ten se teďka půjdeme podívat. Jo, tady už jsme byli. Dobře. No, hodně se nám to tady začíná zužovat ty chodby, kde jsme ještě nebyli. Jo, tady to, chci se tady zkusit, mrknu, jestli tady něco nebude. A tady to teďka prosvítíme, OK. Není to ta souběžná chodba? Je to ona. Nebo to není ona, teďka nevím. Jo, je to ona, tady jsem... Já jsem se vlastně prokopal s tím železem, čili to je dobrý, jak to jsme takhle obešli, jak to je dobrý. Já to tady doprosvítím tu trhlinu, to dno. OK, trhlina je tady z té strany prosvícená. A ještě můžu a torč a tady se vrátíme zpátky a tady jdeme. Čuf. Tady to je dolů a chodba, výborně, tady by mohly být další diamanty. A tady se teďka skočíme vytěžit, to máme. Máme to ještě tady tu uhlí, je to za mnou. Vím o tobě, ty se neschováš. A jdeme sem. Ale já ty opuštěné doly mám fakt rád jako. Tady jsem byl nebo ne? Jo, jsem vlastně takhle obešel, tam jsem byl za tou lávou. Jo, tady jsem byl nahoře. Pamatuju a tady to můžu prosvítit. A co je tady dole? A i dolů jsem ještě nebyl. A tady to taky skočí, se podíval. Jednou jsem zažil, si pamatuju, opuštěný dům, kde už takhle z tady jedný spodní chodbě koukal bedrock. To bylo myslím někde na úrovni 6 nebo 7 celkově dům a tady byla jako chodba. No ta jako schodiště dolů a tady byl i bedrock tam dole, to si pamatuju. Možná mám ještě někde screenshot toho, když jsem si screenoval souřadnice. To jsem viděl jako poprý, že může být takhle nízko dů. Že možná vám tam ještě ke konci videa teďka hodím ten screenshot, ale... Jo, tady jsem byl dole. Jo. Když jsem tady vlastně úrovni. Ale za to. 15. Jsem možná ještě vysoko na diamanty. A na za to ne. Tady něco někde hoří poblíž. Tady jsem byl, tady to je prosvícený, OK, takže můžeme jít sem a pak půjdeme dolů. Tady to nikam nevede. A tady to vlastně nikam nevede. Takže jdeme dolů. Schválně co zde najdeme. Chodbu. A bude v ní něco zajímavého. Slyším lávu. Já někdy hodně blízko a tohle si vezmu. OK. Kdy teď? Tady jsem byl. Nic není. Kde je uhlí, asi ještě můžu to vždycky vzít. Můžu pásnout to, že tady není taková tma. Teď si vezmu to vládní tohle z toho uhlí. A nevím, je tady ještě něco? No už jsem to tady jakž tak prošel. Měl si, že všechno, co jsem viděl na tom X-ray, že už mám teďka projitý. Půjde mě i torčky začínají pomalečku docházet. Jako si možná postavím teďka X-ray. A mrknu se ještě, ještě někdy něco není.
Jo, tady jsem ještě nebyl. Ještě v rychlosti sem skočíme. A musí tady postavit ten X-ray, hele, čestka. Za to, koul a nic víc. Ale za to železo a konec. A poslední torč. Čili, když tady někde bude, jak se to vezmu tady, co jsou také tady vygenerovaný. A jich na potřebu tady nic nebude, ne? Kde je uhlí, dokopat nebudu, že na tím je voda. To je zase... Tady ta blbost. Poslední torč. Výborně. I nevýborně, protože tady je toho ještě hodně. Zase tady natěžím nějaký dřevo a uděláme si další torčky. Tak jsem si udělal 400, taky jsem si myslel, jak to budu mít zase těch torčí a... Mám brta vode, možná to je páca, ani nevím jak. Máme dřeva 6. A chvilku, to bude stačit. A... Těstaku. Pojď, sviť. Výborně, konec. Je dobrý. Zase pěkná hudba hraje. Dobrý, tady vezmeme železo. A si tady chci postavit vlastně ten X-ray. Teďka přemýšlel, co jsem to chtěl, co jsem to měl X-ray. Tady to uhlí těžit nebudu, žádný mi voda. Tady jsem byl dole, teďka tady můžeme takhle v klidu podle mě postavit X-ray, si myslím. A já nemám ploty, já jsem tam ty ploty nechal. No nic, tak si vezmeme tady dva ploty. To ne... Já jsem tam fakt ty ploty nechal, to mi neříkejte, že jsem tam ty ploty nechal, co to musím vypnout na video. Takhle, takhle. Oh. Oh. Jasně, tady je další spawner nade mnou. Tady jsem byl, tam vzadu jsem byl. Co tam, to čet kapradí, tu tam ho je. Je železo, tady to je nade mnou ještě chodba je, jedna. Či tam se ještě skočí mrknout. No ale jinak si myslím, že to vypadalo docela dobře ten důl, a se potom ještě mrknu schválně to zvoje. Ok, čili stejně musím nahoru koukám. Je tomu se nevyhnu. Tady využiju tu vodu. Je, mám lak, dobrý. A pojď vodo. Nahoru. Výborně. A nahoru, pojď. Ne, někde je ten spawner, ne? Jo, tady toho ještě je. Jsem myslel, jak to mám už prosvokoumaný a ono pod tohoře. Zase plný inventář, mě říkejte. A co jsou pavuči? Někdo spáchl torč? Někdo spáchl zase torč. No jest, tady jsem byl. Čekejte, není tady ten spawner zatím, je ten štěk, tady mi přijde nějaký divný. Takže že tam něco za ním bude ještě. Ale to mě fakt jenom přijde. Okej, okay, že ten spawner bude někde tady, já mám za to, že tady furt někde byl ten spawner. Jo, tady je! Ještě to ještě. A stopka 47 minut, hodinový díl fokus není dole, na to mě se dáte panečku v těch komentech. Jej, jej, jej. Tak, dobrý. A chci tady zničit, to se mi tady nelíbí. XP? Ne, mně se líbí telefon, ale ještě tu chvilku vydrží. Jo, jak mám puštěný ty stovky na konce, mám jít puštěný zároveň display, jenomže... Ten display... A, je druhý spawn. Tady takhle byli vedle sebe, ne? Čuntíci. Je, to už mám tak zlata. Jo, fakt, že jo, tak zlata. Co vyhodím, kole, nepotřebuji.
Zlato je přednější než kovoje. Kovoje si můžu vyrobit vždycky, že ho za mám dost. Víš, tady to ještě. Jej, to buklo. A zapal jsem asi netopýra. Ten ho přežil? Já furt slyším píska, takže možná přežil. Štěrka největší zlo. Ježiš, tady to ještě. Tam nejdu už. Už takhle ten díl je děsně dlouhej. Tak jsem se rozhodl, že mám krátký nervus, no tak... Tyjo, tady toho zlata, tyjo, tady toho zlata. Tak tady to zlato, to se mi líbí, to bylo dobrý jako. Tohle je dobrá chodba, tohle je hodně dobrá chodba, hele. Jedno, druhý. Jako jsou tady jenom dvě. Tam myslím, že tady je víc. Jsem myslel, že jsem tady viděl snad minimálně 13 ještě, ne? Kde jsou? Kurde mi to připravilo zlato, je tady, bylo, je tady další zlato. A železo. Tak tady tohle je další zlato. Tady konec. To se dneska bude pálit. I železo plno už? Nebo proč to rozbírá? Amok. Je, to je velký hák. Dobrý, já mám koukám úplný inventář železa už asi. No jo. Takže mám 300 taky železa. Čeho se vás bavím teďka, jako už nemám čeho zbavit, já zkusím portovat tady těma pradlama. Tak mám prázdno zase na chvilku. A to ne je prázdno, ale klid. Agi. Dobrý. Tyjo, železa, spousta všeho. Ne, pusně, pusně, pusně. A účinně nemám rád. Momentík, někdo zvoní, tak já jsem za chvilku to jako ještě místa. Dobrý. Já si srovnám mikrofon. Dobrý. Další chodba. Ten důl je velký. A nemám torče, no výborně, došli torče. Že dejte asi nejvyšší čas prokopat se nahoru. No dělá se prokopu nahoru, dojdu domů a ozvu se. Tak jo, tak za chvilku. Jo, díky. Dobrý lidi, tak jsem zpátky, jak vidíte, tak jsem si i malinko z těch levů, co jsem získal, opravoval nástroj, takže všechno mám teďka v podstatě opravený až na ten meč. No a já jsem teďka uklidit a ty věci. Počkej, že jsem říkal, že je tady. A... A kademe vypalovat, takže nejdřív tady to, co se dá vypálit, takže to je zlato, železo. Malinko se tady rovná, aby jsem to měl při sobě a vlast taky šutru. Takto. Takto. A jaké ještě rozdělit, čili to je hop a... Hop a jaké se to mělo všechno naplnit, ne? Jo, tady se to plní. Tady to je plný, jasně. Mám vypálených 6 let. Tak jo, já se teďka skočím. Klidí ty ostatní věci. Říkám, opravoval jsem tam nakonec místo enchantu a... No to dobrý. Jinak mám tady teďka na stopkách přes 53 minut, takže je nejvyšší čas to ukončit, čili... Já si uklidím zlato, železo... Ještě nějaký uhlí, to jsem se vlastně bral předtím. Ještě něco, jo, diamanty.
Lapis. Ale a uhlí bloky. Ukaž mi ty bloky. Mě se zajímá, jak vypadají bloky uhlí. Já jsem někde neviděl, a to je tady to. Pá zajímavé, rychle doufám, že jde vykopat. Ne vykopat. Ne rozložit. Ne rozložit, výborně. Mě jenom zajímalo, že já to vidím, jasně nemám žádný zkušenost. Redstone, redstone bloky, redstone, redstone, redstone. Kameny. Semínka. Semínka nahoře, čili teoreticky by mohli jít sem. A krafták můžu taky uklidit. Nevím, jestli to udělá. Ale příště se zase nalevím ten 30. level, ale nedali jsme tam level dneska, ale ta enchant, ale uděláme se to tam příště, dneska na začátku zase. Idea tady už v podstatě nic není, čili všechno je tu. Tu, to ani není plný, koukám. Tady se pálí zlato, zlato, a tady ještě nějaký není. Počkej, to teda je? To měl 300 taky železa, minimálně, a tady jsou jenom... Jasně, on to rozdělilo. A chápu. Takže jdeme na rozhodnu se rozloučit. Je konec, jako mám. Kam téměř hodinu. A ono věřím, že ono jít s intrem a tím to bude hodina už. Nahoru? Trefím se? Jsem na střeše, ale ona je zasněžena. Tak jo. Dobrý, takže já to ukončím. Tak jo lidi, já vám děkuji za sklídnutí, tenhle ten díl byl zase úspěšný, doufám, že se vám to líbilo a omlouvám se teda, že to je takhle malinko delší, ale prostě jsem se potom do toho těžení tak zažral, že jsem nechtěl to furt ukončit na nic. No. A na dva díly mi to taky přišlo, blbý to dávám, že to už vlastně byly dva díly odpočinkový. Minulý díl jsme tam vlastně chytili Mišáka a tomhle díle jsme zase těžili v opuštěném dole. Vlastně moje první natáčená těžba v opuštěném dole, tak jo. Čili já to teda pro dnešek ukončím a zase někdy. Ahoj.